Pustíme si Jump Kinga, nastavím ten media share a pak vám odpovím na všechny dotazy. Media request? Jo, media request. Sorry, borci. Nevím, kde jsem, v jaký části jsem, ale nehrál jsem to ani nepamatuju, takže podle mě zase spadnem úplně na začátek a já budu kurva mad. Měl bys začít od znova. Neboj se, šéfe, já tam spadnu. Teď přijde ten hnusný jump. Prosím od začátku, neboj se. Chlapče, neboj se. Neboj. Ta kurva na vrchu neví, co jí čeká. Přijde tam nejhezčí chlap na planetě. No tak možná za pár hodin. Tomáš, zabanuj ho. Ty kurva, to je Foresto. Ty hajzle, ty HD. Já už chtěl říct, Foresto, zabanuj ho. On to napsal sám Foresto do p***y. Potom je za Ayaya song. Proč já tady nemůžu dát full jump? What the fuck? Pepe Paints. Nejhorší je, že to je chytlavý do píši. Ne! Kamu s touhle hudbou se nedá hrát. Nedá. To je hrozný. Let's go! Je to tam. Tak dělej! God Gamer, let's fucking go! Bruh. Bože, mě normálně krašlo OBSko. Předtím. Kurva. Kamo, já bych chtěl vidět Elišku. Doslova nemalduje nikdo víc než Eliška, by the way. Ona si vždycky zapne Fall Guys a během dvou her něco rozmlátí a řekne, že už to nehraje. A pak to pak má hodinu pauzičku, cooldown, vole. A pak to zase zapne a zas malduje. Ty co to je za německý rap? Lepší je to přeskočit, je to lepší přeskočit. OK, je to lepší přeskočit, prostě je to lepší. Je to lepší! Cílem na... cílem té hry je dostat se nahoru, ne nejrychleji dolů. To bych bez tebe fakt nevěděl, děkuju. Agane, jsem strašně rád, že mám tak chytré a inteligentní fanoušky v chatu. Ano. Je to tam, boys. Kudma má mít tu... Aha, tady takhle hlava. Aha. Proč to neřekl hned, kurva? Kde je sestra? Je doma. Můžeš se začít snažit. Presto, ty malej zasranej žide. Jsem myslel, že dneska nebudou Fall Guys. Ha. Let's go. Let's go. Allah Akbar. Let's fucking go. Kamo, jak mám skočit. Prostě skoč. Klad na tohle potřeba pravítko a kalkulačku. Mezerník, jo, mezerníkem to přeskočím, jo, děkuju, vole, fakt, paráda. Ještě nějaký další rady, co? Jo, takhle to asi půjde, takový úhel, jo, to bude dobrý. Ty malej zasranej sráči, máš štěstí, že ses tady škrábnul a chytnul ses, vole. Nevíš, co bych ti provedl, kdyby si spadnul až dolů. To bys neviděl. Ty malej Let's go. Starý sráč s nějakým tyhle gramofonem, tady vibuje taky. Šmoulinka, jo. Potřu tu tvoji hlavu chytrou. To sem, dělej to, banany moje měřítko. Tohle potřu skočit. Tož to, jaký bys byl úhel? Tady máš... sinus určitě. To je sinus, tady máš úhel, vole. 1,5 vteřinky a skoč. OK. Vypočítal to špatně. Kurva! Herdík je tam.
Let's go. To prostě nejde. Já se, jak se na to mám podívat? Jak se na to podívám, tak to nejde. Jsme nejvýš, co jsme kdy byli. Za pouhých 40 minut. Ne, moc krátkej! Mám pocit, že už se tam nedostaneš nikdy. To je jen pocit, bráško. Jenom pocit. Takový God Gamer jako já. Prosím, ne, už ne. Ahoj. Ještě ty mě říkáš, že jsem to posral. Ano, ano, Eli, já jsem očividně nepochopil, že jsem to posral, když jsem spadl dolů. Jsem jedovatej. Jsem jedovatej. Ne! Kámo, to je buglí. Kde je žalud, vole? Ten je přes bugy expert. Jo. Kokos. Ale dělej. Dvojtečka uzav... To nebylo na tebe. Eliška přijde. Hele, mám udělat všechno to maso a já jo. Pak řeknu. Ale dělej. A bylo opět co? A ještě vy mě tady pouštíte ty Pepe Paint songy. Opat dostal 30k za vyšplhání. Jak chcete mi někdo taky dát 30k, když tu dohraju toto? Kámo, to je Pepe Paint, kurva! A to je Karzy, vole! Já si říkám, co je to za odpad? Tadle v opice hraje v LCS. Místo mě. Mám tě rád, Karzy Muck. Just jump up, jo? Flektore. Fita! Javla Fita! Javla Fita! Please rad penis. Jo. Let's go! Četek mám skákat. Já vím, že máš naučeno z LOLka bejt zaseklej na jednom místě, ale tady to tak nefunguje, 4 head. Wow. Dobrý. Kámo, kolikrát tam dáte ty vole skákej, v kolika jazycích, vole. Koukám, že jsem o nic za těch 20 minut, co jsem pryč nepřišel. Já jsem na to nepočkal, samozřejmě, Flektore, neboj. Ale no tak. Možná bys mohl popřemýšlet, co děláš špatně, vím, že to možná nevíš, ale V90% se skáče nahoru, ale vím, že máš koitus se sestrou, takže můžeš být narušenej, no offense. Ale hop, kurva, no výborně,